Já jsem Pavel Berry a pro Synology pracuji jako solution engineer. Jsem zde za, řekněme, technickou část týmu a věřím, že i v tomto duchu se ponese moje prezentace. Doufám, že vás bude bavit. Bude o zálohování a o novinkách, které Synology řešení v rámci zálohování aktuálně přinášejí. Začal bych příběhem, možná stačí trocha představivosti, že jednoho dne možná vy nebo já jako IT správce budete čelit výzvě. Výzvě, jak ochránit vaše data, případně data vaší společnosti. A právě proto bych vám rád ukázal nové možnosti nového řešení Synology, které mohou zefektivnit právě ochranu dat a umožnit vám ochránit data a spravovat zálohy ještě jednodušej. Když se vrátím kousek zpátky, Vidíte slide, který zde již měl kolega Čet, ohledně zabezpečení. Když si řekneme, jaké vrstvy, možná kategorie v sobě zabezpečení nese, je to nejprve zabezpečení fyzické. Fyzické zabezpečení můžou být zamčené dveře do vašeho datacentra, zkrátka nějaké oddělení přístupu k datům, k informacím, které má vaše společnost uložená na serverech. Další vrstou zabezpečení může být zabezpečení sítě. V rámci zabezpečení sítě se snažíte vyřešit to, aby nikdo na síti nemohl virtuálně nebo logicky přistoupit k síťovému interfejsu zařízení, případně se dostat do něj. No a následně řešíte perimetr koncových bodů, to můžou být zařízení vašich zaměstnanců, vašich kolegů, mohou to být přenosné počítače, laptopy, mobilní zařízení. A na všech těchto zařízeních se nachází data. Digitální aktiva vaše nebo vaší společnosti, no a přesně ty potřebujeme chránit. Určitě nikdo nestojí o to, aby bezpečnost těch vašich dát byla jakýmkoliv způsobem narušena. Pod tím narušením bezpečnosti vašich dát si můžeme představit například ransomwareový útok. Někdo se pokusí hacknout, dostat do vašeho zařízení a vy můžete o svoje data přijít. A právě proto je potřeba data zálohovat a patřičně chránit. Vyzvu vás ještě jednou, ne sice ke zvednutí ruky, ale k krátkému zamyšlení, Kolik si myslíte, nebo jaké je číslo počtu zařízení, které jsou v tuhle chvíli chráněny pomocí Synology řešení? Dávám chvilku, abyste si to promysleli. A zde přichází ono číslo. V aktuální chvíli je to více než 20 milionů zařízení a účtů typu TAS, které jsou chráněny na zařízeních Synology. Další část prezentace bude tak trochu o srovnání toho, jaké možnosti máte nyní, když se rozhodnete svá data chránit, a jaké možnosti přichází právě s novým řešením, které zde budu představovat. V případě, že se rozhodnete chránit data vaší firmy v tuhle chvíli, tak máte dvě možnosti. Můžete pořídit Synology hardware, typicky Synology na zařízení, nainstalujete zálohovací balíček podle toho, jakou službu chcete zálohovat. To všechno spravujete z toho jednoho zařízení přes systém DSM. Nastavíte zálohu, nastavíte zálohovací úlohu, nastavíte plán ochrany a zálohujete. V případě, že nechcete pořizovat žádný hardware, tak zde existuje možnost předplatného služby Synology C2, konkrétně C2 Backup, kterou můžete použít a využít tak zálohování jako službu. Pro tuhle zálohu nepotřebujete žádný hardware, a můžete tak vaše koncové zařízení, například Windows Server, zálohovat rovnou do Synology C2 Cloudu. Když se podíváme na to, jaký počet zařízení Synology chrání, a od, vezmu v potaz ještě zpětnou vazbu, kterou máme od našich zákazníků nebo od správců o nich řešení, tak můžu říct, že to zálohování na Synology je opravdu spolehlivé. Ale já bych vám chtěl ukázat možnosti, které nově Synology nabízí a bude nabízet v rámci spolehlivého zálohování, ale ve větším měřítku. opravdu velkém měřítku, kde máte několik poboček, mnoho serverů, mnoho zařízení a chcete je všechny zálohovat a jejich zálohu zpravovat z jednoho místa. Právě proto Synology přichází s novou řadou zařízení a s novým řešením Synology Active Protect. Řešení Active Protect nebo zařízení Synology, která jsou speciálně určena pro zálohování pomocí Active Protect, sobě skýtají možnosti záloh, které vidíte právě teď za mnou. Můžete zálohovat do jednoho, zaři do jednoho zařízení, můžete zálohovat cloudové služby, jedná se o Microsoft 365, případně Google Workspace. Můžete zálohovat virtualizační platformy Hyper-V, případně VMware. Můžete zálohovat fyzická zařízení, ať už jsou to Windowsové servery, Linuxové servery, samozřejmě koncová zařízení vašich zaměstnanců, kolegů, můžete zálohovat souborové servery a databáze. Na to jste již u Synology zvyklí. Změna přichází, když tyto zálohy budete chtít zpravovat, následně kopírovat, duplikovat na další zařízení, chránit je ještě v dalším umístění, využít tomu cloudové služby, případně jinou zařízení, které nabízí vyšší kapacitu. A umožní vám uchovávat mnohem větší množství dat. Zde je patrné a je vidět, že z jednoho zařízení jste schopni spravovat zálohu všech těchto komponent, ať už jsou to cloudové služby, lokální, vzdálené, fyzické servery a podobně, kopírovat onu zálohu na další zařízení, dále ji chránit poté v cloudových službách. Zde můžete využít Synology C2, Object Storage, případně využít i stávající předplatné Amazon S3, pokud již nějaké máte. A velmi vhodně se dá zařadit také zařízení z řady High Density pro uchování většího počtu dat. Když se tedy podíváme znovu na ty možnosti, které aktuálně z nově příchozí službou máte, tak stále můžete zakoupit hardware, Synology na zařízení, nastavit, zálohovat balíčky, jak jste zvyklí, případně využít cloudovou službu. A nově zde ještě existuje třetí možnost, a to je, že můžete pořídit zařízení z řady Data Protection pro toto DP které v sobě nesou Active Protect Manager, což je správce něco jako systém DSM, nicméně speciálně vyvinutý jenom pro zprávu o něch v záloh. Active Protect jako řešení nebo služba nabízí tedy jednoduchou zprávu, silný výkon, silný výkon, protože ona zařízení z řady DP jsou speciálně vyvinuta a určená pouze pro zálohování a spolehlivé obnovení. U toho obnovení bych se jenom chvilku zastavil, a zeptám se, jestli mi zvedne ruku, kdo zálohu, kterou pravidelně dělá ve své firmě, neumá na starosti, zkoušel někdy obnovit. Výborně, tak to je úspěch. Samozřejmě záloha nebo zálohovaná data by se měla pravidelně zkoušet obnovovat, aby až nadejde den, dé, kdy na vás někdo zautočí, případně ke svým datům ztratíte přístup, tak abyste měli jistotu, že lze obnovit. Už to tady vzpomínal kolega Čet v rámci toho, co se Synology snaží přinášet. Snažíme se přinést efektivnění ochrany dat. Právě proto jsme vyvinuli speciální řadu, která má za úkol speciálně zálohovat a data chránit. A proto pomocí zařízení Active Protect jste schopni nastavit a nainstalovat zařízení již v rámci jednotek minut. A když tomu připočteme dalších pět minut, tak už vám probíhá další první záloha. Za mnou můžete vidět ještě z obou stran ono zařízení z data protection řady. Vidíte, že se jedná o form factor, jistě vám známý, tenhle ten model konkrétně dva u velikosti, již osazen plně všemi potřebnými periferiemi pro zálohování již o začátku ve chvíli, kdy zařízení valíte z krabice, osadíte disky a spustíte. Pro řešení Active Protect přicházíme s třemi zařízeními, aktuálně máme dostupné a je k vidění už tady na stánku na výstavce model DP7400 a následně budeme přicházet také s dalšími, tak aby jsme vyhověli dalším požadavkům firem v rámci ochrany dat. Za mnou můžete vidět jednotlivé technické specifikace zařízení. Nebudu je tady přečítat, můžete si je přečíst na stánku, jsou samozřejmě vždycky k dispozici na webových stránkách. Chci tím ukázat jenom jedno a toto, že jakmile si zařízení objednáte, přijde v krabici, tak již tam máte vše potřebné, co potřebujete pro to, aby se zařízení spustili, nainstalovali v řádu jednotek minut a nastavili první plán ochrany a zálohovali a chránili vaše data. Když se ještě jednou probereme ten postup nastavení zálohy a co se nám tady tedy mění mezi použitím Synology na zařízení pro zálohu a případně využitím řešení Active Protect. Když si tedy pořídím nás přijde mi hardware, přijde mi krabice, nainstaluji do něj disky, proto je tam ta možnost úložiště, případně nainstaluji další rozšíři, rozšíření, když budu potřeba těch disků více, a začnu instalovat systém DSM, kterým spravuji to řešení. Nastavím ho, nakonfiguruji, ideálně podle best practice od Synology, využiji k tomu například aplikaci Security Advisor a následně stáhnu první balíček, pomocí kterého nastavím zálohování služeb nebo dat, které potřebuju. Následně, když budu chtít zálohovat jiný typ služby, například v prvním balíčku zálohuji lokální infrastrukturu Windows server. Na další balíček, pomocí kterého budu schopný zálohovat Google Workspace a takhle jedu dál a dál. V případě, že budu chtít tuto primární zálohu, nazvanou zde v prezentaci, ještě někam dále duplikovat, tedy bude se jednat o sekundární zálohu, tak potřebuji další balíček, který budu instalovat, konfigurovat a tak dál a tak dál. Když bych tohleto porovnal s tím, jak to funguje u zařízení Data Protection z řady DP, tak zde zařízení opět potřebuje nějaký hardware, opět nainstaluje úložiště. Tento bod znamená, že ten server vám nepřijde z disky uvnitř, ale jsou v té samé krabici, akorát vně, takže musíte samozřejmě každý hard disk, případně SSD disk, vložit do zařízení sami, Následně nainstalujete Active Protect Manager, což je systém podobný systému DSM, nicméně slouží pouze pro nastavení a zprávu záloh. Následně můžete aplikovat rovnou předem již vytvořený plán ochrany, případně ho upravit dle vašich preferencí. A v té samé aplikaci stále můžete nastavit také kopírovací plán. Kopírovacím plánem se myslí záloha ještě někam offsite do dalšího umístění. To vše z jedné konzole. Když se ještě podíváme blíže na možnosti zabezpečení o něch dat pomocí plánu ochrany. Ať už se jedná o koncová zařízení, jako jsou počítače s operačním systémem Windows nebo macOS, ať už se jedná o virtuální počítače, fyzické servery, virtuální servery nebo souborový server, na všechny tyto typy zařízení aplikujete stejný plán ochrany. V rámci jednoho plánu ochrany a jedné zálohovací úlohy se schopni nastavit, zálohovat a chránit data na všech zařízeních komplexně. Zde za mnou vidíte, jak Active Protect Manager vypadá. Jak jste ji zvyklí, v rámci našich produktů všechno začíná nějakým dashboardem. V rámci konzole máte přehled nad všemi probíhajícími úlohami, kolik toho zálohujete, jakou platformu, zda všechny zálohovací úlohy proběhly v pořádku či nikoliv. Zároveň zde máte možnost přidávat zařízení, prohlížet jednotlivé typy zařízení, přidat do stejné konzole můžete i cloudové aplikace. Už k tomu nepotřebujete žádnou další aplikaci, zálohujete v rámci jednoho, jedné konzole, jedné webové adresy, přes kterou přistupujete k manažerů. manažeru. Víte zde všechny aktivity, to znamená, zda probíhá nějaká záloha, anebo zda probíhá nějaká obnova. A můžete zde vytvářet a aplikovat všechny plány. Samozřejmostí a možností konfigurace z té samé konzole jsou také přístupy. V rámci této konzole jste schopni nastavit user management, to znamená, ne každý administrátor u vás ve firmě musí mít možnost zálohy nebo zálohovací plány mazat. Někdo může mít oprávnění pouze data obnovovat, někdo může ony plány vytvářet a případně aplikovat. No a samozřejmě zde nechybí notifikace nebo centrum protokolů, abyste věděli i zpětně v rámci proběhnuté zálohy, kde se záloha zasekla nebo zda doběhla v pořádku a jak dlouho to trvalo, kolik dat se přeneslo. Dostávám se již ke konkrétní strategii zálohování 3.2.1. Je zde někdo, kdo neví, co tato strategie znamená? Zvednete mi ruku? Výborně, takže jsem rád, že to nemusím tady opakovat. A nebo já vám to stejně řeknu. Strategie zálohování 3.2.1. <kly> Synology není jediným vendorem, který tlačí tuhle tu v podstatě premisu, jestli chcete zálohovat, mělo by to být aspoň 321. Je to jakési minimum. A znamená to to, že v případě, že se rozhodnete chránit svá data, měli byste mít minimálně tři kopie svých dat. To je ta trojka. Máte tři kopie, máte ideálně dvě různá média. To je ta dvojka. Přitom, když použijete pro zálohu dvě různá média, tak se vyhnete tomu, že na jedno typické zařízení bude nějaká zranitelnost. Vy ono zařízení nebo systém používáte napříč celou infrastrukturou a ztratíte svůj přístup k datům. No a ta jednička, jednička je potom záloha offsite. Ta se dá lehce splnit tím, že použijete nějakou cloudovou službu, nebo že budete zálohovat na zařízení, které se nachází v jiném datacentru. Zkrátka v jiné lokaci, abyste vyhovili tomu, že když někdo zcizí to zařízení, přijde požár, povodeň, cokoliv, celkem aktuální téma, tak vy stále budete mít přístup ke svým datům. Jak vidíte, pomocí Synology řešení se dá dosáhnout komplexně té strategie 321, a případně se může ještě dále škálovat přidáním dalších a dalších zařízení. To si ještě ukážeme. Vidíte, že mám firmu. Moje firma má pobočky a v hlavním datacentru mám data protection zařízení, zařízení ze série DP, na které mi běží Active Protect Manager. Na ostatních pobočkách budu mít další server, zálohovací, kde chci chránit data a všechny tyto pobočky spravu z jednoho místa, z jedné konzole. Pouze to zařízení přidám, musí mít samozřejmě síťový prostup, to už záleží, jak si to infrastruktura u nás ve firmě vymyslí, případně jim s tím mohu pomoct. Mám přístup ke všem jednotlivým serverům a zpravuji z jednoho místa. To je ta hlavní výhoda, ten hlavní rozdíl. No a já mám zde ještě jednu možnost. Nemusím do všech poboček pořizovat nové zařízení. V případě, že již zpravuji zálohy pomocí Active Backupu, což je, řekl bych, náš nejznámější balíček, když se budu bavit o kategoriích plus a vyšších, o všech podnikových řadách, tak můžu Active Backup jednoduše povýšit na Active Protect a zařadit do plánu ochrany, do zprávy celé zálohovací infrastruktury. Když jsem mluvil o tom velkém měřítku nebo o zprávě více lokalit, tak jsem myslel opravdu hodně lokalit, opravdu hodně poboček. Případně jste, jste v podstatě nějakým, někdo si u vás outsource IT a vy mu poskytujete zálohu jako službu což je častý business model, vím to od našich partnerů, staráte se mu o zálohu. Vidíte, že počet zákazníků nebo lokalit, které můžete zálohovat a spravovat z jednoho místa, je opravdu hodně. Je to až 2500 lokalit nebo zálohovacích serverů. A případně ještě, abyste si mohli představit to množství těch dat, které jste schopni zálohovat, tak je to více jak 150 tisíc koncových zařízení nebo účtů typu SAS, jako Microsoft 365 nebo Google Workspace. Tak si to schrneme. Řešení Active Protect je bezpečné a výkonné, to si myslím, že je zřejmé. A ukážu vám to ještě na konkrétních, konkrétních bodech. Díky tomu, že zařízení z řady DP jsou vyvinutá pouze a jenom speciálně pro zálohování, tak jsme díky, tomu, díky těmto zařízením schopni dosáhnout sedmkrát rychlejší zálohy. Což je opravdu velký rozdíl. Zároveň už rovnou počítáme steeringem, to znamená s rozestěním dat těch, která jsou opravdu dostupná, probíhá záloha velmi často, a dat, která jsou spíše archivační. Mám k tomu třeba HD6500 zařízení, které opravdu může pojmout velké množství dat, tak ty jsou pro mě v jiném týru, v jiné kategorii, tam ta data tak často nezálohy. A díky tomu, že Active Protect Manager umí velmi dobře pracovat s metadaty těchto záloh, tak opět ta záloha, ten rozdíl, který nově přirostl, probíhá mnohem rychleji. Stále zde máme zdrojovou deduplikaci. To znamená, že zálohuje jenom ta data, jejichž datové bloky se změnily. Není to tak, že se data stáhnou na to zařízení, pak porovnám, co se teda změnilo, co zde uchovám a ostatní mažu. Rovnou při tom zálohování Active Protect Manager zjišťuje, jaká data přibyla a zálohuje pouze ty. Díky tomu, že zařízení dokáže rychle zálohovat, tak jsme schopni zazálohovat dvakrát více e-mailů za stejný časový úsek v případě zálohy cloudových služeb. Jste schopni nastavit neměné zálohy, Neměné zálohy mohou být dobrou ochranou proti francovému útoku, ale také proti neznalému správci, který omylem smaže nějaká data. Můžete si nastavit časový zámek, který chrání vaše data na libovolnou dobu a tím pádem ani správce systému není schopen tato data smazat. RG. Nová funkcionalita, je možné, že tento, tento bazvod možná uznáte, znáte, že bych to měl nějak obsat. Jedná se opravdu o vzduchovou kapsu mezi zařízením vašimi daty a potenciálním útočníkem. Dá se tohoto nastavení dosáhnout tak, nebo Active Protect bude nabízet možnost fyzicky, softwarově a v rámci určitého plánu vypínat síťová rozhraní. To znamená, že zařízení je přístupné pro příjem dat v rámci zálohování jenom v tu chvíli, kdy zálohuje. Jakmile záloha skončí, zařízení je nepřístupné pro nikoho podle toho, jak si nastavím ten plán. Lze vypínat interfejsy softwarově, lze je vypínat dokonce fyzicky, lze vypínat celé zařízení. Bermetal Obnova. Myslím se, že pro ty, kteří zálohují Active Backupem, možná i známé téma, ale vzpomenu to tady znovu, Active Protect nabízí obnovu celého zařízení, takže samozřejmě není potřeba procházet jednotlivá data zálohy a potom dávat dohromady data pro uživatele a přenášet na jeho zařízení. No a v rámci virtualizačních platform Hyper-V nebo VMware nabízíme instantní obnovu. To znamená, že v rámci hypervizoru můžete spustit virtuální počítač rovnou z dat zálohy. Je to okamžité, nemusíte data vůbec nikam přesouvat. To je v rámci Active Protect řešení ode mě všechno. Pozvu jsem kolegu Davida, aby prověřili, jestli jste dávali pozor v rámci prezentace a prověří to krátkým kvízem. Jsem rád, že jste přišli. Určitě navštivte stánek, kde máme Active Protect. Můžete si vyzkoušet, jak Active Protect funguje. Máme tam nastavené zálohovací plány. Můžete se podívat, jak, jak ta věc běží, jak je to rychlé, jak se data obnovují. Máme tam jak zařízení z řady DP, takže se můžete i podívat, jak vypadá ten Fonfaktor a samotný hardware. Díky za pozornost.